Tak ještě se vrátím krátce k Ugandě. Měli jsme tady na ní sbírku na základní školu a vlastně díky vám a díky dalším jednotlivcům jsme mohli se sbírat 18 tisíc korun. Z toho se mohly nakoupit tři učitelské stoly a 22 lavic se židličkami. Vidíte sami, že paní učitelka měla k dispozici jenom tohle a krásně to doplňuje moto, kterým se řídí celá ta jejich škola, a to je, nechodíme viděním, ale vírou. Takže to mají napsané vlastně i na té tabuli, pokud to je dobře vidět. Takže k tomu jsem jenom chtěla ještě říct tuhle nádhernou zprávu. Dál se sbírají penízky vlastně na zbytek těch lavic s židličkami, aby děti si nemuseli hrbit, ale měli správně prostě tu výuku tak, jak má být a mohli správně si zapisovat ty věci, co se učí. A proč to stojím dneska? Takže už jsme to slyšeli v modlitbě. Uh, jedeme nebo letíme do Tajska a prosila bych o další snímek. Tohle je, Pavle, fotka pro tebe. <laughs> Čemu já budu čelit, jo? Takže tohle samozřejmě není letadlo, kterým poletíme už z Prahy, ale je to to poslední letadlo, který nás čeká z Bangkoku do Misotu. Věřím, že Verča i Tobik se toho nebudou bát, protože Pol mi řekl nádhernou zprávu. Neboj se, tenhle let si užiješ úplně nejvíc. Já už jsem s tím letěl. Polehám na to teda, jo, že to takhle bude. Takže, a je to jenom tři čtvrtě hodinky let, takže věřím, že to vydržíme a věřím, že vaše modlitby byly tak mocné, že prostě to bude v pohodě. <laughs> tak, uh, proč tam uh, letíme? A samozřejmě proto, jak už jsme tady slyšeli i v modlitbě od Pavla, abychom povzbuzovali tam bratry a sestry. A věřím, že oni povzbudí hodně i nás, abychom tam roznesli dál to Boží království a sdíleli se a navštěvovali prostě uh, široké okolí tam, jak nás, uh, tam, kde nás Pán Bůh povede. A vlastně teď můžeme na ten další snímek těch dětí. Ano, tolik dětí tam na nás čeká. Někteří mají rodiče a někteří nemají. Jsou to vlastně uprchlíci z Myanmaru a takhle za hranicemi v Tajsku. Můžou chodit do školy, dostat tam jídlo a učit se prostě božím věcem a samozřejmě klasickým předmětům, který škola nabízí. Dále budeme navštěvovat rodiny. Budou to jak křesťanské rodiny, tak ale i hinduistické. Prostě paní Nanda, za kterou jedeme, za její rodinkou, neustále kážou evangelium, ať jsou, kde jsou. Jedou prostě na tržiště, tam nakupují zeleninu a říkají lidem o evangeliu, nebo evangelium. Takže všude, kde jsou, na, vlastně nabírají kontakty. A ty lidi tam nejsou zavření. Takže my půjdeme prostě do rodin, které mají prostě ve svých domkách různé modly a tak. A řekneme jim poprvé v životě o Ježíši Kristu. Na to se taky moc těším. A takhle ty domečky tak jako vypadají všelijak. Prosím o další snímek. Uh, jeden, jeden den také navštívíme rodinu, která se rozhodla a měla velmi na srdci založit církev. Ta církev je z minulého roku. Uh, je to církev, která je trošičku v horách, uh, takže změníme prostředí. Je to asi tři hodiny autem. A tohle jsou taky boží průkopníci, kteří tam začali vlastně církev. Takže bude nám vlastně výsadou se s nimi popovídat, pomodlit se, mít tam nějaké svědectví, sdílení podle toho, jak Bůh bude jednat. Takže dnešní sbírka je na Thajsko, na lidi tam, ale zároveň na trošičku pokrytí těch našich nákladů, které na to vykládám, vynala, vynakládáme my. Jako <laughs> ti, co? Teda měli tu odvahu a jedou. To jsem já. Protože pro mě je to let, který je hodně daleko. Nikdy jsem takhle ještě daleko neletěla. Nejdelší let byl tři hodky. Takže věřím, že s boží pomocí to prostě všichni zvládneme. Protože Bůh je živý, mocný a dobrý. Haleluja. Tak jo, děkuji a ještě jednou děkuji za modlitby.